napsat 6A. Byla to poměrně těžká telekomunikační družice, 6,5 tuny. A s touhle hmotností se už řadí mezi poměrně těžké telekomunikační družice. Většinou to rozpětí telekomunikačních družic na geostacionární dráze je tak od těch cca 3 tun do 7. Jo? V tom rozpětí 3 až 4 tuny jsou lehké, kolem 5 tun středně těžké a co je nad 5,5 tuny, to už jsou těžké telekomunikační družice. A právě Arabsat 6A patřil mezi velice, velice těžké družice. Sama firma Lockheed Martin, která tuhle družici vyrobila, tak říkala, že na ní použila spoustu inovativních technologií, které by měly umožnit vysoký průtok dat přes právě tenhle satelit. V čem je Falcon Heavy zajímavý? Můžete si všimnout už na té fotografii, že ta raketa je spojená ze tří částí, jakoby ze tří v uvozovkách prvních stupňů. Uprostřed je centrální stupeň a po stranách jsou dva boční stupně, které jsou tomu centrálnímu konstrukčně podobné. Používají stejné motory, stejné pohonné látky. Celá raketa létá na směs kapalného kyslíku a leteckého petroleje. SpaceX se snaží o to, to už jste určitě zaznamenali, že chce zachraňovat ty stupně, chce s nimi motoricky přistávat, což se jí daří, a poté je používat opakovaně. Při téhle misi bylo dost paliva na to, aby se boční stupně pokusili o návrat na pevninu, což se jim podařilo, úspěšně přistáli. Centrální stupeň, protože hořel déle, měl vyšší rychlost, tak už se na pevninu vrátit nemohl a proto měl přistávat na mořské plošině. Ta čekala celých 950 kilometrů od pobřeží, což bylo mnohem dál než při předchozích pokusech, ale bohužel se to nepodařilo. A je to takové trošičku prokletí, protože už když Falcon Heavy startoval poprvé v loňském roce, v únoru, tak se také dva boční stupně vrátily na pevninu, ale ten centrální nedokázal přistát na mořské plošině. A tady u té mise se to opakovalo znovu. Jen s tím rozdílem, že centrální stupeň na té mořské plošině přistál. Už jsme viděli v záběrech, jak stojí, jenomže bohužel byly velké vlny, plošina byla rozkývaná a než se tam ta posádka, protože ta plošina je bez lidí z bezpečnostních důvodů, kdyby to tam bouchlo, tak někdo nechce riskovat jejich životy. A než se tam ti lidé dostali, aby ten stupeň zajistili, tak už se skácel a explodoval. Takže ani při druhém startu Falconu Heavy se nepodařilo zachránit centrální stupeň. A co je důležité, jsem nezmínil na začátku, ten první start Falconu Heavy v loňském roce, tak byla to premiéra Falconu Heavy, byla to nejsledovanější událost roku z hlediska kosmonautiky, dokonce na portálu YouTube to byl druhý nejsledovanější živý přenos v historii. No jo, jenomže tenhle start, který se udál právě toho 12. dubna, tak už byl mediálně mnohem méně sledovaný, ale podle mého názoru byl stejně atraktivní a to z toho důvodu, sice tam teda neletěla žádná Tesla k Marsu, ale bylo to poprvé, kdy Falcon Heavy letěl ve finální konfiguraci označované jako Block 5. Block 5 to je soubor vylepšení, které SpaceX nazbírala za několik let provozu a úkolem právě téhle verze je, aby byla co nejsnáz opakovaně znovu použitelná. To znamená, SpaceX tam využila všechny znalosti, které nazbírala, aby se co nejvíc zjednodušila ta znovu použitelnost. Pojďme se podívat na druhý start Falconu Heavy v letošním roce. Poprosím, další slide. Děkuju moc. 25. června, tedy jenom pár týdnů poté, co odstartoval Falcon Heavy na misi právě s družicí Arabsat 6A, tak odstartoval na misi označovanou jako STP-2. Byl to první noční start Falconu Heavy, na což se těšili hlavně fotografové, protože ty noční starty dokáží být vždycky mimořádně atraktivní a tenhle to jenom potvrdil. Mise STP-2 byla zajímavá v tom, že raketa tehdy nevynášela jednu velkou družici nebo jednu těžkou družici, ale 24 relativně malých družic a já s oblibou říkám, že tehdy si ten horní stupeň zahrál na takového taxikáře. Jako když se kamarádi, kteří jdou do hospody, tak se složí na taxík a on je potom rozváží různě po městě do jejich domovů. Tak tady to bylo podobné. Ten horní stupeň rozvezl ty družice na 4 různé oběžné dráhy, což se může zdát jednoduché, ale věřte mi, že v kosmonautice se něco takového rozhodně nedělá běžně. A je to právě díky tomu, že Falcon Heavy je tak silný
a má přebytky výkonu. Misi STP-2 si objednalo americké letectvo, které nechalo vynést především technologické demonstrátory. Byly to družice, které měly ověřit nějaké technologie ve skutečném kosmickém prostoru, než se začnou používat na nějakých jiných družicích opravdu v ostrém provozu. Nebudeme se věnovat všem 24 družicím, to vám neudělám, to se nebojte, ale jenom pro představu, abyste si dokázali udělat, jak široké bylo to tematické rozpětí, tak testovala se tam družice, která měla zkoušet takzvané zelené palivo, zelené pohonné látky. To znamená palivo, které by bylo ekologicky šetrné. A je to hlavně kvůli tomu, že ti lidé, kteří třeba tankují družice a dávají do nich paliva na bázi hydrazinu, tak musí nosit skutečně prakticky skafandry, které jsou vzduchotěsné, aby se k ním ty látky nedostaly. A proto je tady snaha nahradit tahle paliva něčím, co je ekologicky trošku příznivější a méně zdravotně škodlivé. Byla tam další družice, která testovala pokročilý systém atomových hodin ve vesmíru, který by se jednou dal třeba použít k tomu, že až se jednou lidé vydají k Marsu, tak v současné době to funguje tak, že ze Země vyletí signál, družice nebo sonda to zachytí a okamžitě odešle ten signál zpátky. Ten signál letí rychlostí světla, ale i kdyby jsme se bavili jenom o Marsu, tak to klidně může být 20 minut jednosměrná cesta. Takže na to, abychom zjistili pozici té družice, tak potřebujeme čekat třeba 40 minut. A to je moc. Ve chvíli, kdy budeme mít velice přesné atomové hodiny připravené na lety do hlubšího vesmíru, tak stačí pouze jednosměrná cesta signálu. Protože ta družice sama už si spočítá, kolik času uplynulo od vyslání toho signálu. No a poslední družici, kterou bych měl zmínit, tak to je taková sluneční plachetnice, která vyzkoušela plachtění na slunečních paprscích. Nikoliv na slunečním větru, jak si někdo často myslí, ale skutečně tu plachetnici pohání tlak slunečního záření. A opravdu se podařilo rozložit velice tenkou plachtu. Myslím, že úhlopříčka té plachty má nějakých 10 metrů. A podařilo se změnit oběžnou dráhu o několik kilometrů. Takže na tom se pracuje a do budoucna by se to třeba dalo použít pro stahování některých družic vysloužilých z oběžné dráhy, jakmile by skončila jejich životnost, vytáhli by solární plachtu a zajeli by do atmosféry, kde by schořeli. Co je důležité, tak u mise STP-2 se SpaceX opět pokusila o záchranu aerodynamického krytu. To je taková ta špička, pod kterou se ukrývá náklad. Ono to vypadá, že je to taková skořápka z plastu. No jo, jenomže jedna polovina toho krytu, on je dvoudílný, tak stojí zhruba 3 miliony amerických dolarů. A ono to je kvůli tomu, že to není žádná skořápka z plastu, ale jsou to pokročilé uhlíkové kompozity, které se musí vypékat ve speciální peci v autoklávu, který musí mít takové rozměry, aby se do toho ten kryt vešel. No a pro představu, jak je ten kryt velký, uznávám, že takhle ta raketa může někomu připadat malá, tak když si představíte takový ten typický americký žlutý školní autobus, tak ten by se právě do toho aerodynamického krytu vešel. Možná vás napadne, proč je prostě jenom neviloví z vody. Proč s tím dělají takové caráty. No je to jednoduché. Ona, mořská voda, ta sůl je hrozně korozivní. A když se dostane do kontaktu právě s tím uhlíkovým kompozitem, tak ho může mechanicky nebo chemicky poškodit a on ztrácí ty mechanické vlastnosti, které jsou potřeba. Proto SpaceX používá loď, která se dlouhé roky, nebo dlouhé měsíce spíš, jmenovala Mr. Steven a pořád se jí to nedařilo. Ta loď má 4 ramena, mezi kterými je natažená síť a ten kryt manévruje s pomocí padáku. Klesá a manévruje a loď pod ním jezdí a snaží se ho do té sítě zachytit. Pořád se jim to nedařilo. Jednou to minuli o 0,5 kilometru, pak zase o 200 metrů, naposled to bylo o 50 metrů a furt jim to nešlo. Tak si říkali, no tak co, no tak zkusíme tu loď přejmenovat. A z mistra Stevena se stala Go Mystery. A ono se jim to hned podařilo při první misi. Takže STP-2 byla první mise, při které se podařila záchrana aerodynamického krytu. A další zajímavost, jak jsem říkal, u předchozí mise Arabsat 6A se podařilo zachránit oba boční stupně a ty samé dva boční stupně byly použité i právě při misi STP-2. Takže je tady opět krásně vidět ta
ta recyklace. Ale bohužel to prokletí centrálních stupňů pokračuje i při této misi. Centrální stupeň opět nedokázal přistát, nebyl zachráněn. Tentokrát se ani nedostal do přistávací fáze. Ten důvod je prostý. Při vstupu do atmosféry na něj působily extrémní podmínky, především na tu motorovou sekci, kterou letí dopředu. A vzhledem k teplotám, které tam panovaly, tak centrální motor, protože Falcon má 9 motorů, a 9. je centrální, má 8 motorů po obvodu, 9. je centrální. A právě ten centrální je potřeba, aby ta tryska byla náklopná. Jenomže ten systém toho takzvaného vektorování byl poškozen a kvůli tomu ten motor nebyl schopen manévrování. Vůbec se ten stupeň o přistání nepokoušel, bylo jasné, že s takhle poškozeným motorem by nebylo možné bezpečně přistát a proto to SpaceX raději odpískala. Takže na první úspěšné přistání centrálního stupně Falconu Heavy stále čekáme a snad se to podaří u 4. startu. Falcon Heavy by měl příště startovat někdy na podzim roku 2020, ale zatím ještě ten termín nebyl určen přesně. Prosím, děkuju. Dostáváme se už k dalšímu tématu, a sice k začátku budování satelitní sítě Starlink. To je téma, které dokázalo rozdělit internetovou veřejnost. Část tvrdila, že je to začátek nové éry, kdy vlastně bude internet dostupný kdekoliv, spolehlivý, rychlý a tak dále. Druhá část se začala bát o výhled na noční oblohu, kde pořád budou přelétávat nějaké družice. Pravda je někde mezi, ale k tomu se pokusíme dostat. Tohle to, co tady vidíte, je 60 na sobě umístěných družic, opravdu jako když stavíte palačinky na sebe, tak naprosto využitý každý kousek toho nákladového prostoru. Systém Starlink, až bude dokončen někdy plus minus kolem roku 2028, tak by měl obnášet zhruba 12 000 družic. Upřímně řečeno, v historii kosmonautiky neexistuje nic, co by mělo srovnatelné parametry. Největší satelitní síť z hlediska počtu družic, pokud se bavíme o komunikačních družicích, tak je síť Iridium v současné době. To jsou ty telefony, díky kterým si můžete zavolat třeba ze severního pólu. Ale těch je 75. Srovnejte to s 12 tisíci. Největší síť, pokud se nebavíme o komunikačních družicích, tak je snímkovací síť takových malých CubeSatů, těch je kolem 300. Pro lepší představu, za celou existenci lidstva, od Sputniku 1, lidé dostali na oběžnou dráhu plus minus něco kolem 5 000 družic. A teď se má za několik let dostat na oběžnou dráhu 12 000 kusů. Při tomhle prvním startu, kdy tam letělo tedy 60 exemplářů, tak se SpaceX snažila vyzkoušet základní principy správy družic, fungování, ovládání na dálku. Část jich byla vyslána na vyšší oběžnou dráhu, část byla stažena do atmosféry, aby se vyzkoušely všechny systémy. Poprosím o další slide. Takhle vidíte, jak vypadá družice Starlink na oběžné dráze. Má rozkládací fotovoltaický panel, na spodní části je anténa a v suchém stavu, tedy bez paliva, váží 227 kg, každá z nich. Když si vezmeme, že družice byly natankované pohonnými látkami a ještě tam byl adaptér, ze kterého se uvolňovaly, tak ve výsledku nám vyjde, že raketa Falcon 9 vynášela náklad vážící 16 800 kg. A to je nejtěžší náklad v historii SpaceX. Ještě nikdy SpaceX nevynášela těžší náklad. Co je důležité, a to je taková technologická zajímavost, tak když jsou družice vybavené takzvaným jontovým motorem, tak se používá xenon, vzácný těžký plyn. Ale SpaceX jako první v historii použila místo xenonu krypton. A je to taková zajímavost, protože krypton je zhruba 10x levnější než xenon za cenu jen o chlup menšího výkonu. A protože SpaceX bude těch družic potřebovat opravdu hodně, tak vsadila spíše na to, že raději obětuje část výkonu ve prospěch nižší ceny. Jak uvidíte na dalších slajdech, tak ty družice na začátku byly hodně vidět. Tady je to pěkně vyfocené. Byl to takový v podstatě vláček,
na obloze, kdy ty družice letěly téměř v pravidelných rozestupech a lidé to hlásili, pozoroval jsem to, nebylo to nějaké UFO nebo něco takového, tak museli jsme uklidňovat, že UFO to nebylo. Ale na druhou stranu lidé se báli, že takhle ty družice budou vypadat pořád. Jo? Představte si, že toho, takovýchhle kusů by bylo 12 000 na oběžné dráze. To by už trošku problém byl. Nicméně, ty družice jsou na oběžné dráze pořád, ale dneska už mi lidi píšou, ne, viděl jsem Starlink a co to bylo, nebo tak. Dneska už mi lidi píšou, jsou tam ty družice pořád, já bych je chtěl vidět. Jo? Na začátku z toho bylo obrovský halo, ty družice byly u sebe, jo, takže byly nápadný, byly na nižší oběžní dráze, teď jsou zhruba o 150 km výš a navíc, to je důležitý, nebyly stabilizovaný v prostoru. Teď, když mají vytažený ten solární panel, který míří ke slunci a anténa na zemi, tak odráží mnohem méně světla. Jo, takže dneska už je spíš umění vidět ty družice, které tam zůstaly. No a samozřejmě tohle se bude opakovat i při dalších startech. Vždycky na začátku, dokud budou ty družice u sebe a nebudou stabilizovaný v prostoru, tak budou vytvářet takovýhle vláčky, ale jakmile se rozprostřou po celý oběžní dráze, tak najednou se prakticky běžnému pozorovateli ztratí z dohledu. Něco jiného to bude u astronomů, kteří dělají třeba snímkování oblohy na dlouhou expozici, tak tam se jim samozřejmě ty stopy družic objevit mohou. Ale myslím si, že je to vhodné vzít jako technologickou výzvu třeba k vytvoření nějakých opravných algoritmů pro zpracování těch fotek, které by ty čáry odstranily. Poprosím další slide. Tady vidíte oběžné dráhy družic Starlink, až bude systém dokončen. A velice často, když se mluví o systému Starlink, tak se objevuje několik neustále se opakujících otázek. Ty obavy o noční nebe, tomu už jsem se věnoval. Proč tolik družic? Proč potřebujeme 12 000 družic, takovou obrovskou satelitní síť? No, je to jednoduché. Ty družice mají zajišťovat šíření přístupu k internetu. A internet velice si zakládá na nízkém zpoždění. Teď nepředstavujte si jenom nějaké hráče online stříleček nebo něco takového. To využití je mnohem, mnohem širší. Ale ten signál letí rychlostí světla. Kdybychom ho posílali na geostacionární dráhu 36 000 km vysoko a pak zase zpátky, tak i když letí rychlostí světla, tak už tam vzniká zlomek sekundy zpoždění. Zatímco ty družice, když budou takhle na nízké oběžné dráze zhruba 500 až 1000 km vysoko, tak najednou ten signál urazí mnohem kratší vzdálenost. Díky tomu má mnohem menší zpoždění. A ta nízká oběžná dráha má výhodu i v tom, že jakmile ty družice, už se jim nachýlí jejich čas, tak budou aktivně staženy z oběžné dráhy, aby tam nezůstávaly. Většinou to funguje tak, že družice se staví na životnost 15 let. Některé to vydrží, některé skončí už po 13 letech, některé fungují třeba 20 let. Jenomže SpaceX chce každou z těch družic udržet na oběžné dráze pouze 5 až 7 let. Ty důvody jsou dva. Prvním je, že za 5 až 7 let většinou ta technika udělá obrovský pokrok, takže ty staré exempláře mohou být nahrazeny novějšími, výkonnějšími a celkově lepšími systémy. A druhý důvod je ten, že i když by ty družice vydržely třeba fungovat 15 let, tak po těch 7 letech je vysoká pravděpodobnost, že stále bude většina z nich v provozu schopném stavu a budou moci aktivně vstoupit do atmosféry, aby tam nepřekážely. No ale ta nízká oběžná dráha má i svou nevýhodu. Když je ta družice nízko, tak nevidí tak velký prostor kolem sebe. Když by byla výš, tak samozřejmě by těch družic stačilo méně. Ale kvůli tomu, že jsou nízko, tak je potřeba těch družic hodně. A dalším důvodem je samozřejmě i datová propustnost, aby bylo možné přenášet informace nějakou slušnou rychlostí. Zatímco družice budou s těmi koncovými uživateli komunikovat na bázi běžného radiového přenosu, tak družice si budou vyměňovat i informace mezi sebou a k tomu použijí laserový přenos. Ten je pro přenos velkého objemu informací mnohem vhodnější. To je ale technologie, která se zatím na té první várce netestovala. Tam šlo opravdu jenom o ty nejzákladnější systémy. No a pokaždé, když někdo vidí takovouhle fotku, tak ho napadne otázka, jak to udělají, aby se jim to s něčím nesrazilo.
Nejenom, aby se ty družice nesrážely mezi sebou, ale třeba i s kosmickým odpadem, s dalšími družicemi a tak dále. Ta finální verze, ještě ne tyhle ty, které tam jsou, těch 60, ale budou mít v palubním počítači nahrané oběžné dráhy všech známých objektů, přičemž ta databáze se bude pravidelně obnovovat. A oni se budou na základě vlastní umělé inteligence rozhodovat, kdy je potřeba udělat úhybný manévr. A budou sami manévrovat, aby právě k těm kolizím nedocházelo. Poprosím o další slide. Možná jste zaznamenali, na začátku září proběhlo to mediálním prostorem, kdy Evropská kosmická agentura na svém Twitteru vydala takové poměrně skoro až panické prohlášení, že naše družice Aiolus, která monitoruje proudění větru po celém světě, tak musela uhýbat, aby se nesrazila s družicí Starlink 44. A média to otiskla, Starlink ohrozil a SpaceX odmítla uhnout a tak dále a tak dále. Pravda je někde trošku jinde. A já vám popíšu, jak to bylo. Funguje to tak, že když je pravděpodobnost srážky větší než 1:10,000, tak je potřeba udělat úhybný manévr. Prvotní výpočty ukazovaly, že při přiblížení těchto dvou družic bude pravděpodobnost srážky 1:50,000, což je vysoko nad tím limitem 1:10,000. ESA se tehdy zeptala SpaceX, jestli s tím chtějí něco dělat. SpaceX odpověděla, s touhle pravděpodobností to nemá smysl řešit. No jo, jenomže pak se použila jiná metoda výpočtu. A ta paradoxně ukázala, a tady se data liší, buď to pravděpodobnost srážky 1:1000, anebo 1:600. A v tuhle chvíli už je manévr nutný. Problém je, že systém výměny informací zamrzl zhruba před 20-30 lety. Tam nejsou žádné specializované informační kanály. Ti provozovatelé družic spolu komunikují e-mailem. Napíšou si a domlouvají se, kdo udělá manévr. Je to strašný. Problém je, z neznámého důvodu se ta informace o vyšší pravděpodobnosti srážky ke SpaceX nedostala. Tudíž oni o tom nevěděli a proto neudělali manévr. Proč k tomu došlo, proč se k ním ta informace nedostala, to je momentálně předmětem vyšetřování. Každopádně Evropská kosmická agentura půl oběhu před tím přiblížením, což znamená nějakých zhruba 40 minut, poslala družici Aiolus pokyny, aby provedla korekční manévr a vystoupala o nějakých 150 metrů výš, aby eliminovala riziko srážky. Jo? Takže takový byl celý příběh a znovu říkám, tahle první várka těch 60 družic ještě není vybavena tím systémem, který by se automaticky rozhodoval o tom, jak provádět manévry. Ale celá událost ukázala, jak je ten systém zastaralý. Jak pořád počítá s tou situací, kdy je provozovatelů družic málo a byli schopni se tehdy dohodnout. Jenže čím víc ta technika bude pokračovat, tím to bude náročnější. Proto jsou tady snahy vzít si tenhle případ jako poučení do budoucna. Zapojit třeba do plánování manévrů, úplně z toho vynechat člověka, nechat to na počítačích. Neurální sítě, které si sami rozhodnou, tahle oběžná dráha je taková, riziko srážky takové, OK, tenhle udělá manévr a pošle automaticky pokyny. Do budoucna, až tam bude těch 12 000 družic, a nebude to jenom Starlink. Jsou tady i další firmy, které by chtěly vybudovat další satelitní sítě o stovkách a tisících družic. V tu chvíli už to člověk nebude zvládat. Poprosím o další slide. No a dostáváme se k dalšímu významnému momentu SpaceX. První letová zkouška soukromé kosmické lodi, schopné vozit posádku na Mezinárodní kosmickou stanici. 2. března z historické rampy 39A na Floridě, odkud startovaly třeba rakety Saturn 5 k měsíci nebo americké raketoplány, tak odstartovala raketa Falcon 9, která vynášela nahoře právě kosmickou loď Crew Dragon. Zkusím posvítit, půjde mi to. Tohle to je návratová kabina, která se vrací. Tohle je nehermetizovaný nákladový prostor, on je dutý,
Říká se mu také někdy Trunk, můžete se setkat s tím názvem. Všimněte si, že to uvidíte na tom dalším slajdu, ale z téhle kosmické lodi nečouhají žádné fotovoltaické panely. A má to svůj důvod, ona je má tady na téhle polovině. Přímo na těle jsou ohnuté, žádný z nich není stejný, je tam několik desítek. A ten důvod, proč nemá výklopné panely, tak je ten, že SpaceX to vzala čistě pragmaticky. Když se něco může pokazit, tak se to pokazí. A výklopný manévr, tedy výklopný mechanismus, který zajistí vyklopení solárních panelů, se pokazit může. Jenomže když jsou ty panely přímo instalované na těle, tak nic vyklápět nemusíte. A co tam nemáte, to se nepoškodí. Takže proto se SpaceX rozhodla právě pro tenhle, řekněme, technologický fígl. Poprosím další slide. Už o den později se Crew Dragon dokázal připojit k mezinárodní kosmické stanici. Poprvé v historii dorazila soukromá kosmická loď schopná vozit posádku k orbitálnímu komplexu. Dvě důležité věci. Za prvé, SpaceX tvrdila, že by se dokázala připojit ještě v den startu. Ale protože to byl první let této kosmické lodi, tak si dali raději těch pár hodin navíc, protože chtěli počkat, až se, řekněme, tepelnou roztažností srovná velikost toho dokovacího prstence, kterým se právě připojuje ke stanici. Všimněte si, tohle je taková čepička, která kryje ten dokovací prstenec a ona se u běžného nákladního dragonu odhazuje. U Crew Dragonu je znovu použitelná. Takže když se pak kosmická loď oddělí, tak ona se přiklopí zpátky a může se použít opakovaně. Zajímavé je i to, že zatímco nákladní dragony vždycky zastaví 10 metrů pod stanicí a tam čekají, než je zachytí robotická paže, aby je připojila ke stanici, tak Crew Dragon je schopný automatického připojení. Podobně jako třeba ruské lodě Soyuz nebo evropské lodě ATV, raketoplány a tak dále. Protože to bylo poprvé, kdy se tahle loď připojovala ke stanici, tak byli všichni hodně opatrní. Dokonce udělali zkoušku, kdy ji nechali přibližovat a záměrně jí poslali signál, je nějaký problém, zastav to. A ona zastavila přesně na pokyn a začala se podle plánu vzdalovat. V tu chvíli bylo jasné, že pokud by nastal nějaký problém, tak záchranné systémy fungují a následné připojení už proběhlo bez sebemenšího problému. Na palubě Crew Dragonu nebyli žádní lidé, poprosím další... No to funguje. Nebo to jste klikla vy? Já už jsem se zaradoval, že prezentér funguje. Na palubě nebyli žádní lidé, ta paní uprostřed je americká astronautka Anne McClain, která v té době pobývala na půlročním pobytu na stanici. Přesto tam byly dvě postavy, které si okamžitě zamilovala celá internetová veřejnost. První byla plyšová zeměkoule a ten výrobce, který tyhle plyšáky dělá, tak okamžitě vyprodal během pár hodin veškeré skladové zásoby a druhý den hlásil, že aby vyplnil všechny objednávky, které mu přišly, takže to bude trvat minimálně čtvrt roku. Ale je to prostě maskot, který přiletěl na ISS a všichni si ho zamilovali. Ta postava v pozadí, tak ta se jmenuje Ripley a je to takový, řekněme, humanoidní, ani ne robot, ono se to nepohybuje, ale je to figurína člověka, prošpikovaná senzory, které během letu snímaly podmínky, kterým byl ten objekt vystaven. To znamená, jaká tam byla teplota, jaká tam byla vlhkost, jaké byly vibrace, přetížení a tak dále. Samozřejmě ta figurína je oblečená do skafandru, který budou nosit astronauti, kteří budou létat v lodi Crew Dragon. A ta figurína je hodně podobná, to je docela dobré přirovnání, k takovým těm Oscarům, kteří se používají na crash testech v autech. Takže má třeba pohyblivý krk, aby se testovalo, jestli třeba při startu není nějaké velké přetížení na hlavu astronautů a tak dále. Poprosím další slide. No a tady už máme 8. březen. Vidíte, že loď Crew Dragon nezůstala na stanici dlouho. Nebyl k tomu důvod. Hlavní úkol byl připojit se ke stanici, otestovat, že je všechno v pořádku a pak se vrátit. Celá mise DM-1 proběhla bez sebemenšího problému.
Znamená, že SpaceX si mohla odškrtnout jeden velký milník, který vyžaduje NASA k tomu, aby mohly soukromé lodě začít vozit posádku. Kromě SpaceX o to usiluje ještě firma Boeing, která připravuje loď Starliner. Druhým úkolem, který čeká na obě kosmické lodě, Starliner teda čeká i ten nepilotovaný test, tak je pilotovaná zkouška. Při ní by měli na stanici letět v Crew Dragonu dva kosmonauti a strávit tam možná několik dní, ale v současné době se mluví o tom, že by to mohlo být i několik měsíců. Ale každopádně mise DM-1 skončila fenomenálním úspěchem. Loď přistála u pobřeží Floridy, tam byla vylovená z vody, převezená na pevninu a čekal na ní další úkol. Ale o tom si řekneme až za chviličku. Tak a je to tady. Všimněte si, to video ukazuje, jak ta kabina dopadla zhruba měsíc, měsíc a půl po návratu z oběžné dráhy. Tahle kabina měla být původně použitá poté, co se vrátila z oběžné dráhy, tak se měla použít pro takzvaný in-flight abort test. Je to zkouška záchranného systému za letu. Při té zkoušce se bude prověřovat, ona proběhne pravděpodobně v listopadu, jestli je ta loď schopná se v případě závady na raketě dostat od ní pryč, aby ta exploze rakety nevzala loď s posádkou sebou. 20. dubna se prováděla příprava na ten in-flight abort test. Nejprve se provedly statické zážehy motorů Draco, které slouží k manévrování na oběžné dráze. Všechno bylo v pořádku. A pak přišla příprava na zážeh motorů Super Draco. Těsně před ní nastalo tohle. Loď byla prakticky tou explozí zničena a začalo vyšetřování. Poprosím další slide. Takže ano, kabina byla zničená, navíc SpaceX tu zkoušku prováděla na přistávací ploše, na té vybetonované, kam přistávají většinou první stupně Falconu 9, takže najednou byla oblast kontaminovaná a jeden první stupeň musel dokonce přistávat na mořské plošině, protože se nemohl vrátit na tuhle tu kontaminovanou oblast. Následovalo vyšetřování a program celý byl zdržen o několik měsíců. Předtím, než došlo k téhle nehodě, tak se počítalo s tím, že ta zkouška záchranného systému za letu proběhne cca květen červen. Pokud by se povedla, tak je to vstupenka k tomu, aby mohl proběhnout pilotovaný testovací let. Ten měl přijít srpen září. V současné době už jsme ho měli mít za sebou. Kvůli téhle nehodě se to všechno posunulo, jednak kvůli vyšetřování, ale i kvůli tomu, že SpaceX přišla o kosmickou loď, která měla na tu misi vyrazit. Najednou musela uspíšit vývoj té další kosmické lodi, kterou už měla připravenou pro další misi, a celé se to dominovým efektem posunulo. Takže to je další zpoždění. V současné době, poprosím další slide, jo, tady ještě popsání nehody, tak já se k tomu dostanu až za chvíli. SpaceX analyzovala telemetrické údaje, analyzovala rychloběžné kamery. Dokonce, a to je velké štěstí, že k téhle nehodě došlo na uzavřeném prostranství v nulové výšce, takže nerozprsklo se jim to na obrovský prostor, mohli analyzovat i úlomky. A to je vždycky pro vyšetřovatele v podstatě dar z nebe. Ukázalo se, že palivový systém netěsnil. A kvůli té netěsnosti oxid dusičitý, což je okysličovadlo, které se tam používá, pronikl do heliového okruhu. To bylo pořád bez problémů. Problém nastal 100 milisekund před zážehem. V tu chvíli to helium v podstatě udělalo z toho proniklého oxidu dusičitého projektil, který vysokým tlakem narazil do titanového ventilu a v podstatě ho rozrazil. Mechanicky ho poškodil. A titan, když má odkrytý nezoxidovaný povrch a dostane se na něj silné okysličovadlo, jako je oxid dusičitý, tak tam proběhla velmi prudká reakce, která v podstatě fungovala jako jiskra, která zničila okolní nádrže. A výsledek jste viděli. SpaceX se rozhodla přepracovat návrh tohoto ventilu, aby byl těsný a aby neumožňoval pronikání právě oxidu dusičitého do toho heliového okruhu.
prosím další slide. Pokud se nic nepokazí, tak 23. listopadu by mohlo dojít k té zkoušce záchranného systému za letu. No a ten druhý termín 15. prosince, berme to tak, že je to ideální případ. Reálně počítejme s tím, že k té pilotované zkoušce, k té misi DM-2, dojde nejdříve na začátku příštího roku. Při této misi by se měli na ISS vydat dva zkušení američtí astronauti, Doug Hurley a Bob Behnken, kteří už na ISS několikrát byli, když ještě létali raketoplány. A v současné době se uvažuje o tom, že by tam nezůstali pouze pár dní, tak se původně plánovalo zhruba týden, ale že by se ten jejich pobyt mohl prodloužit třeba i na několik měsíců. Ono to hodně souvisí s tím, že Američanům pomalu už dobíhá ta dohoda, kterou uzavřeli s Ruskem na pronájem míst v lodích Sojuz. Oni už jim zbývá v podstatě jenom poslední loď, ve které mají zajištěná místa. A aby bylo jisté, že budou mít svého člověka na oběžné dráze, tak vyjednali už dříve s Boeingem, že první testovací mise lodi Starliner bude prodloužená a teď probíhají stejná jednání i se SpaceX. Takže možná už první testovací mise, pokud půjde všechno dobře, se na ISS také zdrží v podstatě několik měsíců možná. A tady je dobré, ono se říká, že vždycky všechno špatné je pro něco dobré a tady to platí taky. Původně se o tom prodloužení mise vůbec nedalo uvažovat. Proč? No SpaceX chtěla na misi DM-2 poslat loď, která by byla stavěná na ten týdenní pobyt na oběžné dráze. Nikoliv na několika měsíční. Ale tím, že došlo k explozi té lodi, která měla letět na in-flight abort test, tak se to všechno posunulo a na misi DM-2 má letět loď, která měla absolvovat první dlouhodobou misi se skutečnou rotací posádek. Takže ona je připravená na několikaměsíční pobyt na oběžné dráze a tudíž NASA to okamžitě zavětřila a začala jednat se SpaceX. Poprosím další slide. A dostáváme se ke zlatému hřebu. Pokroky systému Starship. Abych vás na začátek trošičku seznámil s tím, co to vůbec Starship je, tak jako Starship se označuje ta horní část, ta kosmická loď, která by jednou mohla hostit třeba až 100 lidí, kteří by se mohli vydat k Marsu. Tahle loď má být schopná spousty věcí. Jednak Elon Musk sní o tom, že zemře na Marsu. On teda vždycky dodává, že ne během přistání. Tahle loď by mohla zásobovat stanici na měsíci, mohla by přistávat prakticky na jakémkoliv pevném objektu sluneční soustavy a kromě jiného by mohla zajišťovat i velice rychlé cestování na Zemi mezi kontinenty. Díky téhle lodi by se mohly stát minulostí ty dlouhé mezikontinentální lety, které trvají třeba 14 a víc hodin. Z New Yorku do Šanghaje by se tahle loď dokázala dostat za 30 minut. Jakékoliv místo na světě by bylo dosažitelné do 3/4 hodiny. Otázkou je cena. Elon Musk většinou říká, že by to byla zhruba tak někde na úrovni první třídy v letadle. Ale jelikož jsou tady biznismeni, pro které peníze nerozhodují, a naopak velice často cestují, jednou jsou v Sydney, pak v Londýně, Šanghaj, New York, a pro ně záleží na čase. Ti by mohli minimálně zpočátku tvořit tu cílovou skupinu, která by to mohla zaplatit a časem se to třeba zlevní, aby si to mohli dovolit i běžní lidé. Takže to je Starship. Starship samotná, ale může teoreticky dosáhnout oběžné dráhy sama, ale prakticky nevynesla by žádný náklad a tak se to nebude využívat. Tamhle v té spodní části si všimněte takového dlouhého válce, tak to je nosná raketa, kterou má tahle loď používat. Té se říká Super Heavy a pro lepší představu ono to vypadá jako takový malý projektil, takový malý náboj. Ty rozměry jsou úctyhodné. Průměr těla 9 metrů. Starship má mít na délku 50 metrů a Super Heavy něco kolem 65. Takže celá sestava by měla mít něco kolem 115 metrů, což je ještě o pár metrů víc, než kolik měl legendární Saturn V, který dostal Američany na měsíc.
Důležité je, že celá tahle sestava bude kompletně znovu použitelná. SpaceX si to představuje tak, že Super Heavy odstartuje s pilotovanou lodí Starship a ještě před dosažením oběžné dráhy se oba objekty rozdělí. To vidíme tady na té vizualizaci. Starship zapálí své motory a dosáhne oběžné dráhy. Super Heavy motoricky, podobně jako Falcon 9, přistane na pevnině a bude připraven na další použití. Posadí se na něj nová kosmická loď, velice podobná té pilotované Starship, s tím rozdílem, že to bude tanker. Bude mít v sobě hodně paliva a opět Super Heavy odstartuje krátce před dosažením oběžné dráhy, se systém rozdělí, Super Heavy se vrátí na pevninu, tanker pomocí vlastních motorů dosáhne oběžné dráhy, spojí se s pilotovanou lodí Starship a dojde k přečerpání pohonných látek. Tanker se vrátí na Zemi, přistane a bude použit opakovaně. Tohle se zopakuje zhruba 5x a poté bude loď Starship připravená vyrazit k Marsu. A vzhledem k tomu, že bude mít přebytek výkonu, tak běžně ten let k Marsu trvá 9 měsíců, SpaceX by to mělo trvat měsíce 3. Má to ale jeden velký háček. Ta nic není zadarmo v kosmonautice. Vy sice zkrátíte tu přeletovou dobu, ale jen za cenu toho, že k Marsu přiletíte v mnohem větší rychlosti. A tu rychlost musíte něčemu odevzdat. A v tu chvíli přichází ke slovu materiál, ze kterého je Starship vyrobená. SpaceX dříve koketovala s uhlíkovými kompozity. Jenomže pak zjistila, že ty uhlíkové kompozity ve srovnání s ocelí, nerezovou ocelí, mají vyšší pevnost pouze za pokojové teploty. Kdežto v nádržích budou kapalný kyslík, kapalný metan, prostě méně než 100 stupňů pod nulou, takže to jsou kryogenní teploty a při nich už má lepší vlastnosti ta ocel a při vstupu do atmosféry se vám ten povrch může rozhavit klidně na 1500 stupňů. V tu chvíli už zase má ocel mnohem lepší vlastnosti než ty uhlíkové kompozity. Navíc je tu i výhoda cenová, protože ta ocel stojí zhruba 2% toho, co by vás stály stejně těžké uhlíkové kompozity. Pochopitelně při těch 15 stupních by se ta ocel taky začala trošičku deformovat a proto tam bude nějaký tepelný štít z keramických dlaždic, které ochrání ty nejexponovanější místa. No a si možná říkáte, že je to taková jednosměrná cesta na Mars, ale pletete se. SpaceX počítá s tím, že Starship by měla vyrazit z Marsu na Zemi. Ona totiž bude jako palivo používat kapalný metan. A ten se dá získat z atmosféry Marsu. On se tam přirozeně vyskytuje. Neříkám, že je ho tam hodně, zhruba 1 až 2%, a neříkám, že je ho tam pořád stejně. Ta koncentrace kolísá podle ročních období. Nicméně, pokud se podaří ten metan získat přímo z atmosféry, tak je to super, ale i kdyby ne, pořád je tu takzvaná Sabatierova reakce, která umožňuje syntetizovat metan z oxidu uhličitého, kterého je v atmosféře Marsu plno, ten tvoří snad 96% objemu atmosféry. K tomu se použije voda a rázem máme reakci, která nám vyrábí metan. To znamená, Starship se natankuje na Marsu a může vyrazit k Zemi. A teď si možná říkáte, ale my tam přece nebudeme mít Super Heavy, ta zůstane na Zemi. Máte pravdu, ale Mars má setinovou hustotu atmosféry vůči Zemi a třetinovou gravitaci. Tohle, když si sečtete dohromady, tak pro cestu k Zemi vám z Marsu, z povrchu Marsu, stačí jenom samotná Starship. Poprosím další slide. A každý nějak začíná a tohle je Starship Hopper, nebo též zvaný Star Hopper. Je to testovací zařízení, na kterém chtěla SpaceX otestovat manévrování s velkou konstrukcí. Ten průměr je opět 9 metrů. Původně teda neměl vypadat jako vodojem, ale měl mít krásnou aerodynamickou špičku. Bohužel v Texasu na jižní základně Boca Chica zafoukal tak silný vítr, že to nikdo nečekal a špička, ačkoliv byla přikurtována, tak ji prostě vítr schodil a
Ona se tam v podstatě zdeformovala a nedala se použít znovu. Tak se SpaceX rozhodla, že stejně Starship Hopper nebude létat nikam vysoko, aby potřeboval aerodynamickou špičku, tak ho prostě nechali takhle poskočit jenom s kopulí. Starship Hopper absolvoval dva skutečné skoky. Jedno takové nepatrné poskočení, kdy jenom napnul kotvící lana, to se za skok úplně považovat nedá. Ale první skok byl bohužel v noci, takže z toho nejsou moc pěkné záběry, do 20 metrů. A tohle je skok do výšky 150 metrů, který už byl za světla, natáčela ho nějaká kvadrokoptéra, nebo co to bylo, nějaký dron. Starship Hopper odstartoval, pouze jediný motor Raptor na sobě měl nainstalován, udělal úhybný manévr do strany a měkce přistál zpátky. Je teda pravda, že z něj odletělo několik plechů a nějaká tlaková nádoba, ale na to, že to byl první let, který trval zhruba minutu, tak se to dá považovat za velký úspěch. Ale SpaceX u tohohle rozhodně nekončí. K tomuhle skoku došlo, myslím si, že v září to bylo. Ne, v srpnu. Poprosím další slide. A tohle už je nástupce Starship Hopperu. Testovací prototyp lodi Starship, který vzniká na texaské základně Boca Chica. Je to stejné místo, na kterém vzniknul právě i Starhopper. A protože, jak si ukážeme za chviličku, těch lodí vzniká a bude vznikat více, tak je SpaceX začala označovat pořadovými čísly, takže tohle je Starship MK1. V tuhle chvíli, nebo na téhle fotce, je vidět, že je ještě ve dvou částech, ale za chvíli si ukážeme, že už byl na několik dní spojen a vznikl z toho právě ten kolos, který jste viděli na tom úvodním slajdu. Všimněte si, v horní části na špičce, zatím je tady jenom jedno, ale ve skutečnosti jsou tam dvě manévrovatelná křídla. Ono se jim říká kachní plochy. A na té spodní části jsou také dvě křídla, která mají pomoci manévrovat. A Starship má do atmosféry vstoupit břichem napřed a manévrovat podobně, jako to dělají parašutisté. Pomocí křidélek a teprve až ve finální fázi, několik set metrů nad povrchem, se přetočí do svislé polohy a motoricky přistane. Poprosím další slide. Tady už vidíte připojené obě ty kachní plochy na špičce a to srovnání s lidskou postavou je prostě dechberoucí. Jo? Znova připomínám, průměr těla 9 metrů a celé sestavené výška 50 metrů. Poprosím další slide. A tohle už je kompletně sestavený prototyp Starship MK1 na texaské základně Boca Chica. Oni na to hodně spěchali, protože na konci září měl Elon Musk právě na Boca Chica tiskovou konferenci o tom, co SpaceX plánuje právě se systémem Super Heavy Starship a potřeboval za sebou mít nějakou pěknou kulisu. Tak právě proto se to sestavování na něj spěchalo a stihlo se to nakonec. Ale v současné době už je zase ta špička sundaná vedle a dodělávají se tam ještě nějaké detaily, pracuje se na nádržích, motory byly sejmuty, závěsy těch křídel jsou ještě doplňovány hydraulikou a tak dále. Prostě takové ty drobnosti, které už nejsou na té celkové fotce tolik vidět. Ale tyhle fotky jsou staré prakticky, já nevím, 2 týdny a pořád je to ohromně, ohromně fascinující. Poprosím další slide. Tohle je pohled do spodní části Starship MK1, 3 motory Raptor. Všimněte si, Starhopper měl pouze jeden tento motor, MK1 už má motory 3 a další lodě už jich mají mít 6. Jsou to motory, jak jsem říkal, na kapalný kyslík a kapalný metan. A SpaceX plánuje dokonce na místech startu takovou speciální linku, která by zachytávala oxid uhličitý z atmosféry a vyráběla z něj metan. Jednak to potěší ekologické aktivisty a za druhé to bude o testování technologie, která se využije na Marsu. Protože, jak jsem říkal, stejný systém se má používat i při doplnění, dotankování lodi. Ty motory jsou tam pouze na takovou zkoušku, jestli tam sedí. V současné době tam už nejsou. Jsou odeslány do Texasu na základnu McGregor, kde podstoupí statické zážehy
a prověří se, jestli fungují správně. Pak se přivezou zpátky, nainstalují se tam a vydají se na let. Poprosím. Ale jak jsem říkal, nestaví se jediný prototyp. Tohle je fotografie z Floridy. Ve městečku Cocoa se staví Starship MK2 a všimněte si zatím ve třech částech. Nejvyšší špička, prostřední díl a spodní část. Tahle Starship, která se staví na Floridě, tak by měla startovat z rampy 39A z floridského kosmodromu. Bude teda trošičku problém ji tam dostat, protože ono to pár kilometrů je, ale už jsou plány, jak by se to dalo udělat a určitě to bude fantastická podívaná. Dokonce, co mám informace, tak už se začaly odstraňovat třeba vedení elektrická vedení, která by po té trase mohla překážet. Takže pravděpodobně se to blíží. Poprosím další slide. Tady vidíte právě, jak jsem říkal, rampa 39A. To je ta rampa, ze které odstartoval Falcon 9 s kosmickou lodí Crew Dragon. Nahoře vidíte takové, vlastně můžu ukázat. Tady vidíte přístupové rameno, kterým bude posádka nastupovat do lodí Crew Dragon. To teď necháme stranou. Nás zajímá, co se děje tady v popředí. Najela tam těžká technika prakticky před 2 týdny a začala tam připravovat startovní a přistávací oblast právě pro testy lodi Starship. Takže už se na tom intenzivně pracuje a teď, jestli se nepletu, tak na dalším slajdu, ano, je tam vizualizace, jak by to mohlo vypadat po dokončení. Tady je montážní hala, ve které SpaceX sestavuje nosné rakety Falcon Heavy, vždycky, nebo Falcon 9, vyveze je na startovní rampu a tady odstartují nahoru. V těsném sousedství má vzniknout startovní komplex a tohle je přistávací oblast. Ještě je tady zobrazená fáze 2, ve které už bude trvale instalovaný jeřáb, který se postará o sestavování Starship na Super Heavy. Tady v téhle fázi plní veškeré role pouze mobilní jeřáb, který tam umístí pouze loď Starship. Ale jakmile už bude potřeba otestovat i Super Heavy, tak na to už bude potřeba ten stacionární jeřáb. Takhle by to mohlo vypadat možná už za několik měsíců třeba. SpaceX postupuje v tomhle směru opravdu velice rychle. Poprosím další slide. No a co se týče těch informací, které jsme se dozvěděli od Elona Muska, tak možná už za 2 měsíce, ještě teoreticky letos, by se Starship MK1, to je ta, která se staví v Texasu, měla vydat do výšky 20 kilometrů a pokusit se o měkké přistání, o návrat. A co bude dál, tak Elon Musk nechtěl nějak jako specifikovat další harmonogram letu, ale říkal, že když se všechno zadaří, tak možná už za rok bychom se měli dočkat letu přímo na oběžnou dráhu. Na to ale už bude potřeba nosná raketa Super Heavy, kterou máte tamhle vyobrazenou. Ta se začne vyrábět, až když budou v Texasu i na Floridě vyrobené 2 exempláře lodi Starship, na kterých si SpaceX postupně vyzkouší tu technologii skládání. Proč SpaceX nezačala stavět Super Heavy už teď? Odpověď na to je jednoduchá. Zatímco Starhopper měl jeden motor Raptor, ty v současné době budované prototypy budou mít 3 motory Raptor, další už budou mít 6, tak Super Heavy bude mít až 37 těchto motorů. A v současné době je právě výroba motoru Raptor takovým úzkým hrdlem, které omezuje tu produkci. V současné době trvá vyrobit jeden tenhle motor zhruba 8 až 10 dní. Elon Musk na tiskové konferenci slíbil, že pokud se nic nepokazí, tak začátkem roku 2020, tedy už za pár měsíců, by mělo výrobní areál opouštět jeden motor Raptor denně. Takže v tu chvíli se dá Super Heavy těmi motory naplnit zhruba během měsíce. Počet motorů Raptor na Super Heavy ještě nebyl upřesněn, to 37 to je maximální počet, minimum je někde kolem 24. Hodně záleží na tom, jak dopadnou konkrétně zkoušky. Poprosím další slide. A vidím, že jsme na konci. Tak já bych vám chtěl velice poděkovat za pozornost a samozřejmě přichází fáze, na kterou se vždycky na každé přednášce těším nejvíc a to jsou dotazy z publika. Takže ještě jednou děkuji za to, že jste dorazili.
A já jsem se tak těšil. Tak já jen ano. Dám, a to je ta Falcon Heavy, ano. Jakou ona má vlastně užitečnou nosnost, kterou je schopná... Jasně. Pokud se bavíme, vždycky záleží na tom, jestli chcete zachraňovat stupně nebo ne. Jo? Všechny ty údaje, které vám teď budu říkat, tak jsou bez záchrany. To znamená, veškeré pohonné látky se použijou k urychlení nákladu. Na nízkou oběžnou dráhu, to znamená někde, kde obíhá ISS, tak se bavíme zhruba o 64 tunách. Pokud bychom se bavili o nějakém vzdálenějším cíli, jako je třeba Pluto, tak tam by Falcon Heavy dokázal bez záchrany stupňů dopravit zhruba 4-tunový náklad. Takže samozřejmě, jakmile zachraňujete ty stupně, tak ta nosnost klesá, dostanete se třeba někam na třetinu, na polovinu a tak dál. Jinak Super Heavy, pokud se podaří, tak ta by měla mít nosnost na nízkou běžnou dráhu 150 tun a plně znovu použitelná. To už je údaj při plné znovu použitelnosti. To se teda vlastně přibližuje těch 150 nějak tomu Saturnu. Ne? Saturn byl slabší. Ten měl něco kolem 120 cca. Ale právě díky tomu on dostane 150 tun na nízkou oběžnou dráhu. Ale jelikož se na té oběžné dráze natankuje, tak on má v podstatě nosnost 150 tun k Marsu. A to je něco neskutečného. Nebo k Měsíci. Tam prakticky to nemá konkurenci v ničem. Já nevím, já jsem se jí na to radši neptal. Dobytí, já bych tomu neříkal dobytí, ale jak jsem říkal, Elon Musk by chtěl na Marsu založit kolonii. Takže právě Starship má sloužit k zásobování té kolonie. Tady vidíme vizualizaci zásobování lunární kolonie, což je mimochodem taky zajímavé. Na Marsu si teda metan vyrobíme, případně ho separujeme z atmosféry, ale na Měsíci ne, tam žádná atmosféra není, že jo? Tak si říkáte, jak tam chtějí dotankovat. No nebudou dotankovávat. Protože Měsíc má jenom šestinovou gravitaci vůči Zemi, nemá atmosféru vůbec žádnou, takže pro přistání na Měsíci a odlet k Zemi bude stačit palivo, které bylo natankováno ještě u Země. Právě díky tomu, že má tak obrovské nádrže, tak má velice výhodné takzvané konstrukční číslo. To je poměr celkové hmotnosti vůči suché hmotnosti. Tam většinu hmotnosti tvoří to palivo. Určitě. Dá se to tak říct. Dá se to tak říct. Pouze oni nepočítali s tím tankováním na oběžné dráze, který to celý ohromně usnadňuje. Tohle to jsou plně americký motory, který si vyrábí SpaceX sama. Jsou to velice komplikované motory. Oni, si vám něco říká otevřený, uzavřený cyklus, říká super, tak Raptory jsou s uzavřeným cyklem, ale on je to ještě speciální podtyp toho uzavřeného cyklu, kdy vlastně jsou tam dva takzvané preburnery, předspalovací komory, jedna kyslíková, druhá metanová, takže je to velice, velice složitý motor i na současné podmínky. A SpaceX z něj vymáčkla prakticky maximum. No, to je právě to, že je budou vyrábět ve velké množství a v podstatě jakoby sériová výroba. Já vím. Ale oni ho taky můžou vyrábět, ten Raptor, 8 měsíců. Ale protože jich budou vyrábět několik, nebo několik desítek třeba, tak zatímco jeden už bude připravený k exportování, tak do druhého zatím budou přivážet teprve matičky. Jo? Ale prostě, tak, přesně, pásová výroba. Tak. A na každém taky pracují mnohem delší dobu. Že jo? Ale tady to bude podobný. Ano? V pořádku. Samozřejmě taková technologie vyžaduje obrovské náklady. Mm-hmm. Jestli to je ryze a jenom privátní společnost, nebo na tom participuje třeba veřejnost. Jasně. Ten prvotní kapitál, který SpaceX rozpohyboval, tak to byly peníze Elona Muska, který získal z prodeje systému, který dnes známe jako PayPal. Na tom on vydělal a to mohl investovat jak do Tesly, tak do SpaceX. Jakmile vyvinul tu raketu,
tak s ní začal zásobovat Mezinárodní kosmickou stanici. Ale to dělá na objednávku NASA. NASA si od něj kupuje službu. Takže oni tam dopraví náklad, ale NASA jim za to zaplatí. Nemusí se o to starat sama, soukromníci na sebe přebírají veškerý náklady. A stejně tak třeba, když vynáší nějakou telekomunikační družici, tak jim za to samozřejmě ten majitel zaplatí. Jo? Ale díky tomu, že mají znovu použitelnou techniku, tak dokázali srazit ty ceny velice nízko, jsou dokonce konkurenceschopní před ruskými nebo čínskými raketami, což byly vždycky takový docela, můžeme říct, etalony nízkonákladových raket. A může se chlubit i tím, že ty rakety lítají spolehlivě. Takže ty zákazníci za ním jdou, koupí si od něj tu službu a díky tomu on vydělává další peníze, což mu umožňuje investovat dál. Třeba jenom ta znovu použitelnost, ono se to zdá jako jednoduchá věc, ale to stálo SpaceX miliardu dolarů. Ale už se jim to pomalu začíná vracet. No a až se rozjede Starlink, tak samozřejmě z něj potečou taky obrovský peníze. A Starlink právě může zaplatit cestu k Marsu. Ono to má všechno docela dobře vymyšlené, když se na to učilo. Já se k tomu... Ano? Takhle. To zatím není úplně přesně daný, ale řekněme, ten povrch měsíce, pokud tam někdo bude chtít, tak tam s ním SpaceX poletí. Ale že by tam letěli sami od sebe, to asi ne. Ale plánuje se na rok 2023 turistický oblet kolem měsíce právě v lodi Starship. Japonský podnikatel Yusaku Maezawa sebou chce vzít několik umělců z celého světa, různých oborů, zpěváky, režiséry, malíře, hudební skladatele a tak dál, aby zažili ten pocit a na zemi pak vytvořili umělecká díla, která by ten zážitek předala právě těm pozemšťanům. Ale že by se přistávalo na měsíci, takhle, Starship by to asi dokázala, ale pokud to po nich nikdo chtít nebude, tak to dělat nebudou. Proč by si to komplikovali? Ale já jsem tady chtěl ještě něco říct, o čem jsme se to bavili? O těch penězích. Ty náklady. Já jsem chtěl něco říct a... Jestli to je jenom soukromí... Ano. Jestli tam vstupuje stát, který... Starlink, řešili jsme Starlink. Že to zaplatí lety k Marsu. No. Já si asi nespomenu. Možná si vzpomenu. Tak, Elon Musk to rozjel a na základě toho se vlastně sehnal zákazníky, kteří to financují dál. Tak, teď jste se přihlásili současně. Tak dám přednost pánovi. Rampa 39A na Floridě, něco podobného musí vyrůst taky v tom Texasu. Rozumíte tomu dobře. Tam už se to připravuje. Tam mají trošku zjednodušenou práci v tom, že jakýsi základ už tam je. Z toho třeba startoval ten Starhopper. Ale už tam třeba připravují startovní stůl, takový svařenec, na který se vlastně usadí Starship. A už se tam připravují i větší nádrže, protože Starship pojme víc pohonných látek, než kolik pojal Starhopper. Budou tam mít jeřáb. Pro začátek tam budou mít jeřáb a očekává se, že do budoucna by tam vyrostla podobná věž, jaká byla tam na té vizualizaci. Dá se říct, kdy se odstartuje se Super Heavy? No, upřímně řečeno, Musk říkal, že Florida i Texas jsou v podstatě vyrovnaný. Jo? Že nikdo v současné době nemá náskok. Zajímavost, Starship v Texasu a na Floridě budou dva odlišní týmy. Každý používá trošku jinou metodu, vyměňují si mezi sebou informace, ale zároveň mezi sebou trošku soupeří. Takový trošku přátelský hecování, kdo to bude mít dřív, kdo to bude mít lepší. A díky tomu SpaceX může dosahovat těch poměrně slušných temp. Ale kdy to bude, nebo respektive jestli ten první orbitální kus poletí z Floridy nebo z Texasu, to se zatím neví. Ale Musk říkal, že by to mohlo být za rok. A teda, když započítám takzvaný Muskův koeficient, tak řekněme 2 roky, ale i tak to bude paráda. Děkuji. Není zač. Ten Crew Dragon je řízen pouze automaticky nebo postmodelky budou možnost manuální řízení? Pokud by bylo potřeba, tak můžou zasáhnout. Ale primárně to bude na automatice. Tak jako Boeing? Tak jako Boeing. A v podstatě i Soyuz.
Starliner zatím neletěl, takže ten zatím nepadá, ale vím, že narážíte na letadla. To já taky nevím, já se o letadla nezajímám, takže já to chápu. Ta automatika tam je stejná prostě, že jo. Vyhodnocování dat a prostě... Hodně... To je ta inteligence, jak jste říkal. Přesně byly ty katastrofy toho Boeingu, to, že ten počítače si mysleli něco, ale skutečná... Jasně, ale i člověk dělá chyby. A pořád ten počítač dělá ty chyby míň. A počítač se rozhoduje rychlejc. Ano. No, no. A u člověka je to přijatelný? A člověk udělá tu chybu častěji než ten počítač. Ano, samozřejmě. V těch letadlech si můžu. No. V těch letadlech nastalo to, že zkušený posádky americký se s tím setkali dřív a zvládli to. Mm-hmm. Kdežto posádky zemí, kde ta profesionalita, řekněme, nebyla taková, skončili. Říkám, tohle tam je a mluvila jsem i s různými, kteří se to simulovali. Já se v letadlech neorientuju, takže děkuju za informaci. Tam bylo tohle, že Američani se s tím setkali dřív, ale díky kvalitám personálu Jasně. oni ty situace zvládli. Dokázali si s tím poradit. A na to reagoval pozdě. Aha. Ty informace měli. Aha. Tak. Já na to teda trošičku úplně z jiného názoru, to je úplně něco podobného, jak máme Pandury, máme vynikající střelecký systém, vyvinutý Izrael, ale u nás to nikdo neumí opravit. Protože to je přesně jak ta paní říká, takže ta technika je daleko bezpečnější než vlastně lidské chyby. Myslím, že Jasně. ty havárie skončily vlastně tou posádkou. Jasně. Pokračují prostě v průběhu stavby jakéhokoliv komponentu, jdou zase dál a dál. Ale že jste nakousil to Apollo, tam je potřeba říct, že ten počítač, co tam byl, tak měl sotva výkon kalkulačky. Jo? Dokonce i dnešní mobily jsou výkonnější. Ale je potřeba říct, kromě toho A i B, ten počítač taky zdaleka nedělal všechny výpočty. Ano. Na zemi byly počítači, neříkám počítače, ale opravdu počítači, kteří počítali veškeré změny směru, všechno a předávali až hotové výstupy, které posádka ručně zadávala do toho svého počítače a ten na základě toho to přeložil do řeči těm motorům, co mají přesně dělat. Ale není to tak, že by počítač na Apollo dělal nějaké složité výpočty změny oběžné dráhy. Navíc ti astronauti tam tehdy měli logaritmické pravítko, kdyby to náhodou selhalo. Jo? Ano. Ano. Já si vzpomínám, když se vycházela mladý technik. Aha. A ty tvary těch lidí jsou přesně takový, jako byly v 50. letech, jak se tam objevili na kresu. Jasně. Já vám řeknu, ono, samozřejmě, může se to podobat, ale ono je to hodně tím, že ta fyzika má svoje limity. A kreativita prostě naráží na omezení. To je stejné, jako že se ruský raketoplán Buran podobal americkému šatlu. Nebo že se Tupolev podobal Concordu. Jo? Prostě pokud chceme postavit něco, co něco umí, tak najednou ten manévrovací prostor pro design se strašně zmenší. A pokud člověk nemyslí opravdu, jak se Američani říkají, out of the box, teda úplně jako mimo tu krabici, která nás omezuje, tak prostě jsou si ty projekty podobný. No, tak. To je prostě daný základní tou fyzikou. Auta. No. Já taky říkám, že Flyer 1 bratří Wrightů a dnešní nadzvuková stíhačka, tak taky jsou si v základu podobný. Měli křídla, jo, měli motor, ale taky ten
ten vnitřek je úplně někde jinde. Já bych se ještě vrátila k těm družicím. Ano, určitě. Tam jich má teda být do roku 28, jestli jsem dobře poslouchala, 12 tisíc. Poslouchala, dobře. Teď jich letělo 60 zkušebně. Mm-hmm. Oni budou mít teda životnost ani ne těch, já nevím, 5-7 let, takže ne všechny, co budou... Ano, nevydrží do roku 2028. Ano, budou se nahrazovat. Jak chtějí dosáhnout takové množství, mm-hmm. aby vůbec se dostalo Jasně. do oběžní dráhy? Budou startovat hodně často. Na začátku budou používat Falcony 9. Mm-hmm. Není potřeba používat Falcon Heavy. Mm-hmm. Není omezující nosnost, omezující je objem nákladového prostoru. Mm-hmm. Jo? Ale jakmile se zalítá Starship, tak v tu chvíli nemusí tam být ty místa pro 100 lidí, nákladové dveře a najednou tam může být několik set družic na jednom startu. Jo? Ale to přijde až v té další fázi. Tu první fázi mají obstarat Falcony 9. Třeba jenom za příští rok bychom se měli dočkat zhruba 24 startů jenom pro Starlink. Takže nám bude věčně svítit obloha, když to řeknu. Dá se to tak zjednodušit. Galileo je něco úplně jiného. Galileo je navigační systém. To je GPS. No. Tohle to je telekomunikační, to je připojení k internetu. Jo? Ještě se můžete tam na tom jednou obrázku jste, jestli teda jsem to dobře tak nějak pochopil. Tam je na té raketě zatím za tou špičkou byl nákladový prostor a to letí důvodem zemí. Teď se přiznám, že nevím, který slide jste... Ten tranč. Jo. To byly fotočlánky. Ty fotovoltaické články jsou jenom na půlce toho válce, jo, a on je dutý, jo, takže má tam jakoby dole dutinu. Ne. Ono, uznávám, že jak to startovalo, tak ta černá barva tam vypadala trošku divně. To jsou ty fotovoltaické panely a ta druhá strana toho válce je bílá. Ano. Dá se to. Ano, dá se to. To je vlastně jako záchranný systém, že jo? Asi se zkoušel kvůli tomu. No to je zase něco trošku jiného, ale jde vždycky o to, tak to rychlé setkání na oběžní dráze je možný, ale je to vždycky za cenu něčeho. Když se to neudělá dobře, tak vás to stojí strašný množství pohonejch látek. Vy jste schopný se spojit třeba klidně i za 65 minut od startu, ale je to tak neefektivní. A právě proto v současné době, jak Rusové začali teď testovat na progresech ten super rychlý letový profil, spojení během 3 hodin, tak je to velice rychlý, ale zároveň palivově šetrný, úsporný. Jo, a SpaceX to dělá v podstatě podobným způsobem. Takže, a ještě? Já bych se ještě zeptala, jestli jak teďka bude ten druhý start, jak druhý stávný. Tak jestli to bude mít takovou trajektorii, že to bude v následujících dnech, ještě když jsou u sebe vidět u nás. To ti zatím říct nedokážu, ale asi jo, protože když budu vycházet z toho, že ty trajektorie budou prakticky pro každý start hodně podobný tomu, jak byl ten první, tak určitá pravděpodobnost, řekněme, nad 50% tady je. Ale slíbit to nemůžu. Není zač. Bude to přenášený taky? Starty? Starty se vysílají živě a já dokonce dělám živě a česky komentované přenosy těch startů na internet. Takže určitě stačí sledovat Cosmonautics a dneska zrovna jsem komentoval start ruské rakety Proton a pokud se nic nepokazí, tak dneska v noci budu komentovat start rakety Pegasus XL s družicí Ikon o 3:30 ráno. Ale mají tam špatný počasí, říkali 70% no go, takže... Uvidíme. Ono se to nezdá, ale když to je 110 metrů vysoký, a teď když přijde vítr, tak je tam spaní. To jo. Stojí to na minimální základě. Tak, s tím si snad poradím. To je nebezpečná situace. To bez sporu. Ještě mu tak napadlo. Ano. Američani, místo raketoplánu. Jak jsou na tom? Raketoplány pro zásobování ISS. Mají nahradit právě ty soukromé lodě. Takže už vůbec nepočítají? Já jsem tu otázku rozdělil na dvě části. Náklady tam teď vozí klasicky Dragon od SpaceX
a Cygnus od Northrop Grumman. Lidi tam bude vozit Crew Dragon od SpaceX a Starliner od Boeingu. Ale NASA sama vyvíjí ještě kosmickou loď Orion, kterou má vynášet raketa SLS a ta má lítat třeba k měsíci, ta má vyrůst stanice Gateway, to je jakoby národní program NASA, jo? Aby nespolíhala jenom na soukromníky, ale rozvíjela taky něco vlastního. Trošku, jo. On, problém byl v tom, že raketoplány byly strašně drahý a neumožňovaly vývoj nové techniky současně s provozem. Jo? Takže teprve, až když byly raketoplány odstavený, tak se mohly ty peníze začít investovat do toho jejich nástupce. Ale že to trvá dlouho, s tím souhlasím. V podstatě smysl raketoplánu byl, aby byl levný, že jo? Když jako ta původní myšlenka... Myšlenka byla dobrá. Problém nastal ve chvíli, kdy si armáda nadiktovala, jak to chce. Protože NASA takhle velký raketoplán nepotřebovala, takhle velký nákladový prostor, takový manévrovací schopnosti, takový křídla. Armáda to chtěla. Kvůli tomu, že by odstartovala na polární dráhu, na kterou stejně nikdy raketoplán neletěl. Na druhé straně by vypustil družici a při návratu by přistál na místě startu. Jenomže Země by se mu mezi tím otočila, tak on potřeboval právě ty velký křídla, aby byl schopný tím esíčkem dohnat to otočení. No, jenomže armáda dala po havárii Challengeru od raketoplánu ruce pryč a najednou NASA měla raketoplán s parametry, který ani nepotřebovala, který mu přišla o hlavního zákazníka a teďka uživte to. Ještě, že vznikla ISS, protože jinak by raketoplány skončily mnohem dřív. Tak pokud už není žádný další dotaz, tak já vám ještě jednou velice poděkuju za to, že jste dorazili a ještě takové malé poděkování pro všechny, kteří se nestyděli zeptat. Přijďte, dostanete takové malé samolepky kosmické na památku. Přivezl jsem je z Technologického střediska Evropské kosmické agentury v ESTECu, kde jsem byl vlastně tenhle víkend na Dni otevřených dveří. Ještě jednou vám moc děkuju.